Fredewald, jedná se o zříceniny prvotního kamenického hradu, nacházejícího se těsně pod nejvyšším bodem chráněného přírodního výtvoru Pustý zámek. Jedná se o českou kamenici. Vrchol této skály je upraven jako vyhlídka. Minulost hradu Fredewald je úzce spjata s jeho nástupcem Kamenickým hradem. Z důvodu své špatné přístupnosti byl hrad Fredewald brzy opuštěn a jeho majitelé přesídlili na Kamenický hrádek a později dolů do Kamenice na zámek. Hrad byl uzavřen zdmi, které jsou ještě dobře patrny. Tyto zdi a zároveň kolmá skalní stěna vytvořily z tohoto hradu poměrně pevný, až bych řekl přepevný bod. Na jižní straně jsou patrny základy obdélného paláce, z něhož vedou schody na vrchol skaliska, na kterém však nebyla postavena obraná věž, jak se domnívá někdo, ale bylo pouze uměle stesáno a vytvořilo se jakési cimbuří, na kterém byla prováděna hlídka. Z dalších obranných prvků hradu se zachovala část oválné mašty a v předhradí příkopy. Takže tenhle hrad je zajímavý tím, že vy, když zastavíte autem, tak stojíte přímo pod kolmou skalní stěnou a nad ním, nebo nad ní nahoře se nachází ten hrad. Musí se to tak jako obejít ze strany a vyjít nahoru. Úplný vrcholek je zpřístupněn zábradlím, které je tvořeno řetězem.